V dnešní školce v Minecraftu se dostaneme na SCP hřiště, které je velice nebezpečné a to, co tam objevíme, je ještě nebezpečnější. Takže pokud vás zajímá, co tam najdeme, tak sledujte dnešní video až do konce. Takže ahoj všichni, mé jméno je Dalo, no a já vás vítám u nového videa ze školky v Minecraftu. No a v dnešní školce v Minecraftu jsem tady společně s mojím kamarádem Noobíkem Klokánkem. Čau Noobe. Jojo, Noob Klokánek tady. No a taky jsem tady společně s Baby Ančou. Ahoj Ančo. No a lidi, já si myslím, že dnešní školku nemusím už vůbec zdržovat. No a jdeme rovnou na to. Woohoo. Ale Aničko, víš ty normálně, co je dneska za den? Ale neděle asi. No, Noobe, jsi si toho vědom, že je dneska normálně neděle? No jakoby, když včera byla sobota a zítra je pondělí, tak si myslím, že dneska je to neděle, no? No, přesně tak lidi, dneska je normálně neděle a to znamená, že dneska máme celý den na to si společně tady s Noobíkem a Aničkou hrát a my nemusíme jít ale do školky. Ale neříkej mi Aničko, učit. Nebo dostaneš klackem, tyjo. Promiň Aničko, promiň, lidi, já jí nesmím fakt říkat Aničko, jí strašně promiň, že jí říkám Aničko. Aničko, prosím tě, uklidni se. Aničko, Aničko, přestaň mě nahánět s tou tyčkou, Aničko, přestaň mě nahánět s tou tyčkou. Neříkejte Aničko. Jo, promiň Aničko, takže podívej. Promiň Aničko. Au, dobré, já už přestanu Aničko, sorry. Hele, neho, dobré, klidek, klidek, jo, hele. Normálně my bychom si mohli jít hrát třeba na školní hřiště, co vy na to? Teda na školkovské hřiště, jo. Jo, tak co kdybychom si tam šli teda hrát společně, protože lidi, já vám to řeknu takhle. Ono je to hřiště jakože soukromé, ale pokud je víkend, tak normálně si je to otevřené pro veřejnost a ještě k tomu pro děti ze školky, takže si tam můžeme dát úplně v pohodě, takže co kdybychom tam trašili. Nebo počkej, Noobe, víš co, nedáme si nějaké sušenky z jídelny, rychle, to si můžeme tady vzít. Jo, já si tady tam takhle sušenky. Normálně já jsem po druhé takhle. A je to tady fakt super v neděli, protože on tady k lidi normálně nikdo není. Tady normálně nikdo není lidi. No a co, jdeme si teda hrát? Jo, my vždycky jdeme svého učitel v kabinetu. Hele, Aničko, tam radši nechoď, nechoď tam Aničko, jo, prosím tě. Ne, já nechci mít problém. Jo, právě, kdyby to nahoru pan učitel nějak záhadně zjistil, tak to by byl teda velký problém. Aničko, pojď za náma, my jsme tady vylezli nahoru. Říkej mi tom... ještě Aničko, ty jo, a schodím tě z téhle přelízačky. Ale to je tak vtipné, ti říkat Aničko. Ne, není to vtipné. Ne, lidi schválně napište do komentářů, jestli vám přijde vtipné, když říkám jí Aničko, protože já si myslím, že to je teda fakt velice vtipné. No a koukám, že vy chcete skočit na tento strom, tak já vám ukážu, jak se na ten strom skáče, co vy na to? Tak dobře, tak se ukaž. Tram tadada, tak takhle tak ne, no. Špatný jsi. Takhle prostě se na to jo, takhle přesně tak, akorát já jsem tam nedoskočil, nevím proč, z jakého zatím důvodu. Zatím jediný s nás, no. No, ale já už jsem tam skočil, tak víš co, Aničko, tak jdi někam. Ona mi nomé zhodila dolů lidi, a mi jak zhodila dolů. Jak zhodila, ty jsi špatný. Ne, já se tady, radši takhle sklouznu po skluzavce lidi nomé, tak bum, dolů, tak jo. To je teda parádička. Noobe, počkej, my se stále, jsme lidi, teda Noobe, Aničko, já tady něco vidím normálně, pojďte se podívat. Co to tady je? No tady je normálně nějaká truhla, tyjo. Co v ní je? V ní je nějaká knížka SCP hřiště, tak co kdybych to přečetl, co vy na to? Jo, umíš číst? No samozřejmě, že umím číst, já nejsem žádná Anička, bych neuměl číst, prosím tě. Ještě jenom mi řekneš Aničko? Ne, no samozřejmě, že ti řeknu ještě Aničko, ty. Každopádně ne, počkej, Aničko, nevím, já to přečtu už teda pro diváky, jo? Takže, tohle je velké tajemství. Lidi normální, ono se tady píše nějaké tajemství, poslouchejte to vy dva, poslouchejte to, ano. A je to velice nebezpečné, tak to je něco pro nás. Existuje SCP hřiště, které je nedaleko odsud. Je to veliké tajemství a záhada. Najdete ho v Těhylovských horách. Tyjo, tak co kdybychom, když je to tak nebezpečné, se tam zašli podívat? Co vy na to? Jo, no, to je dobrý nápad. No právě, a co kdybychom udělali takovou stezku odvahy a zašli bychom se tam normálně podívat večer? Co vy na to? No, to je dobrý nápad, Dalo. No já si taky myslím, že to je. No samozřejmě, Noobe, že ti pustí, anebo víš co, tak Noobe, uděláme dobrou věc, no my tě s Aničkou počkáme pod oknem a ty večer tajně prolezeš jo, oknem. Jo, dobře. Co ty na to? Dobré, a možná, když je to tak nebezpečné, tak bychom možná měli si vzít ještě nějaké vybavení sebou, například nějaký aspoň meč sebou a krumpáč, co vy na to? Vystačí moje tyčka. No jakoby jo, já už mám meč od minula, podívej, já mám meč od minula. Ty už máš meč od minula a to je teda hodně pěkný meč, Noobe. No tak a nemáš náhodou asi, ještě jeden pro mě asi nemáš, že?
Nemám, no. No nevadí, tak já se stavím k panu Kovářovi, on mi možná nějaký ten meč a krumpač dá, já seženu možná i nějaký, co vy na to? Jo, určitě. Jo, dobře, a možná bychom mohli vzít sebou ještě nějaké jídlo, tak Aničko, obstaráš nějaké jídlo, prosím tě? Jo. Dobře, tak ty obstaraj jídlo, já obstarám meč a krumpáč a Nube, my tě teda večer přesně v 8 hodin večer tě počkáme tady u trampolíny a ty zkusíš skočit z okna na trampolínu, ať se ti nic nestane, jo? Dobře, tak jo, tak teda já to jdu pozjišťovat a zatím čau. Čau. Tak jo lidi, takže já jsem si teda pozjišťoval ceny krumpáčů a mečů, já jsem si koukal na internet, kolik to stojí u toho pana Kováře, no a vypočítal jsem, že si sebou vezmu radši stack diamantů, ale že když si chci koupit dva meče a chci si k tomu koupit dva krumpáče, tak mi to lidi vyjde přesně na 15 diamantů, takže to je úplně zadarmo, pomaličku jo, jako není to úplně zadarmo, ale je to velice levné, takže já tady rychle zaběhnu tady k tomu Kovářovi, ťuky, můžu dovnitř? Dále. A dobrý den, pane Kovář, už jsem tady zas. Dobrý den, no. Tak normálně, co to bude dneska? Já bych se vás chtěl zeptat, jestli bych si tady u vás mohl koupit dva krumpáče a dva meče, třeba ty kamenné. Kamenné? No, kamenné máme vyprodané, máme jedině železné. No, tak mi dejte železné, to je tím líp. Dobře, tak... Já vám to hodím. Jo, díky moc, tady pěkně krumpáče dva máme. Tady máte, meče. No. Mhm. Tak díky moc, no a kolik jsem vám za to dlužný? Tak bude to asi, bude to asi tak těch diamantů, no asi. Stack? Tak nějak. Jak to? Vy se na internetu psali, že to bude stát 15 diamantů. Tak víte co, já vám dám stack, ale dáte mi k tomu ještě to brnění jedno tady, to, co tam je na tom, já si ho vezmu z toho. Tohle brnění? Dobře, jedno brnění takovéhle říkáte. Jo, tak tady máte, no a já jo, si to teda vezmu. Tak děkuji moc, hop, tak já už hop, si to tady hop, lovím. A hop, tak já si ho rovnou lidi jo. Na sebe nasadím. No a tak jo, díky moc teda za obchod, mějte se krásně, zatím, naschle. Tak jo lidi, tak koukám, že mi teda ten pan prodavač dal nějaké ty meče a nějaký ten krumpík pěkně k sobě a já ho rovnou můžu otestovat, no tebe nebudu zabít tím mečem, takže ho radši testovat nebudu. Ale lidi, já už teda jdu říct Aničce pomaličku, no a jak se setmí, tak půjdeme teda čekat toho noobíka. Tak jo Aničko, tak už jsme teda tady spolu, no a já ti tady dám takhle ten meč, no a dám ti tady takhle krumpík a on ten meč dokonce svítí, podívejte na to lidi, on normálně svítí, a když ho dám pryč, tak sobě tak on svítí, ale já tady nebudu svítit, protože kdyby si náhodou maminka nebo tatínek všimli, že jsem pryč z domu, tak by mě zabili a tebe asi taky, že jo Aničko. Přesně tak, už mi prosím tě neříkej Aničko. Promiň, já ti musím prostě říkat Anička, to nejde. Ne. Ale ne, přestaň. Musíme jít počkat toho nuba tak potichu, ať se ho nevšimne naše. Mamka, takže rychle takhle potichoučku kolem toho plotu, jo. To tady takhle prošiftujem, doslova se proplížíme. No a kde je ten nub? Počkat, zkusíme jít tady na zahradu a k té trampolíně, jak jsme se domluvili. Nube, jsi tam? Jo, jsem tady, podívej na terase. No. Tak tohle je velký skok. Nube, musíš si dát bacha, ať to přežiješ. Rychle, ať si to tvoje maminka nevšimne, rychle, pojď, tak jo, tři. Tak jo, dobré. Zvládneš to? Jo, zvládnu. Tak pojď, tři. Jedna, hop. A, Nube, pojď, ty jo. Dobré, dal jsi to, no mé jsi to dal Nube, tyjo, tak pojď dolů teda. No a my se teda musíme jít podívat do těch Děhilovských hor, víte o tom? No tak pojďme, tam je to celkem děsivý jako. No tam je to hodně děsivý právě, celkově Děhilov je velice děsivý, ale nebojte, já mám tento svítivý meč, takže nám posvítím a kudy mi to projde, my to musíme vzít tady přes školní hřiště, to proskáčeme přes ten plot, rychle. Jo, rychle, ať se nás školník nevšimne, protože kdyby si nás všimnul školník, tak tyjo, tak to by bylo po nás normálně. No a jo, koukám, že už... Děhilov, no tohle to je Děhilov, tady to je před náma Děhilov, to je Děhilov. Jako ty hory? No, a tady ty domečky tam a tam dole, víš? To si zvykej, to je prostě náš Děhilov, no. Je to takové díra. Zvláštní. No, že jo, je to tady takové malé. Tak pojď. Pojď, Nubíku, pojď, Aničko, musíme do hor přímo. Musíme přímo do hor. No a tady koukám, něco je. No já už mám taky strach, tak hlavně potichu musíme být, no ale musíme být hlavně opatrní, no to je hlavní. Hele, tady něco je nahoře, tady je nějaký hliněný dům, tyjo, co to tady je? Od koho to tak asi je, nevíte náhodou? Nej, to tady je. Jo, to je od strička Nuba. A jo, to je od strička Nuba, už si pamatuju. A to není doma, jinak bych ho šel pozdravit, no. No, nevadí, ale tak tím pádem tady to řeše není, tak ono musí být někde jinde, tak se musíme jít podívat dál, víte o tom?
No, asi jo, no. Hluboký les. No, tady je ten les právě, to si musíme dávat bacha, tyjo, tady u toho lesa. To se říká legenda, že o tom lesu, že tam nikdy nechodit, protože tam žijou děsivé Sirenheadi a Slendermani. To je asi to hřiště. To je nové hřiště a tam jsou nové mrtvoly na houpačkách a nové nějaká lépka na tom. Normálně musíme si dát bacha, musíme se tam jít podívat a objevit, co se tam skrývá, co vy na to? Ono se to na nás kouklo. Ono se to kouklo? Ono se to hýbe. To je nějaké SCP? To je nové nějaké SCP extra slide, nebo co to je, tady skluzavka, tyjo, to je ta skluzavka. Podívejte se, jak ta skluzavka sežrala normálně toho člověka, jenom hlava čouhá. Tyjo, a co teď? Ne, ono to jde po nás, ono to jde po nás, rychle, rychle, braňte se tomu, rychle, au, zabijte to, rychle do toho, zabijte to, pořádně. No to nejde zabít. Jo, už je to mrtvé, rychle, než se to oživí, musíme toho druhého, pojďte, tak, rychle, do něho, Ježíš, ne, já jsem spadl, tu je další SCP, pomoc, zabijte to, au. Sakra, my se na metrek spadli do nějaké díry. Kde to jsme? Tyjo, tak to jsem fakt nečekal, že tady spadnu do takové díry normálně, kde to jsme a co budeme dělat s tím SCP, ono to vypadá mrtvé, ale co s tím uděláme, počkej, já si ještě jednou přečtu tu knihu, je to veliké tajemství a záhada, najdete ho v Jihlovských horách, ale tam není nic víc popsané, co teďka budeme dělat normálně. Ne, to se zase oživilo. To se zase oživilo rychle. Zabijte to rychle. Tak, to je ono. Rychle, pěkně, už je to po něm. Dobře, už no, úplně po něm jenom tady. No, ale kudy, teď my se nedostaneme jak nahoru. Jo, tady. Co je? Tady jsou nějaké tlačítka. Podívej, to jsou. Aničko. Tady jsou tlačítka. Aničko, rychle, pojď, zastaví náš starik. Tak. No a jako já jsem si jich skoro vůbec nevšiml, tak myslíte si, že bychom se měli portnout přes ty tlačítka? No, jakoby asi jo. A kudy je nudí? No tak jo, tak nube jdi první. Jo, na lodi druhý. Jo, tak jdu druhý. O, kde to jsme? Jo, my jsme ve vězení. My jsme normálně ve vězení. Tam je nějaký dělovský vězení. Jaký démon? Tam je normálně démon, lidi, tam je normálně červený démon. Tak počkat, já si myslím, že tohle pro nás není výzva, když už jsme si poradili s tolika SCP a myslím si, že se můžeme odsaď odkopat a porazit toho démona, co vy na to? Můžeme to kusit, no. Ok, tak já to tady odkopu, tak, to je ono, tak. Nobe... Můžeme to jde po nás. Jo, to je ten nové obří démon, rychle do něho, Tak, bum do tebe, démone. Pitoma jedna, tak dobré, je po něm, tyjo. A kde se podíváme teď? Pojďme se podívat tady nahoru, třeba to půjde. Tady je Ender Drak, tady je jenom Ender Drak, Ježíš, on je ale hodnej, tyjo, proč je tady zavřeli, teď je tady zavřel ten démon. Víte co, tak já ho osvobodím Ender Draka, tyjo. A lidi, vy určitě dejte like, protože jsem, že ho osvobodil tady Ender Draka, který je hodnej dneska. Takže určitě si zaslouží být osvobozený. No a my se musíme podívat někde, Ježíš, démon znova další démon, rychle do něho, nemá šanci proti nám, jsme tři. Jo, rychle, musíme odsaď zmizet, ale nevíme kudy, tyjo, my normálně nevíme kudy odsaď zmizet ještě. Tak pojďte se podívat tady nahoru třeba, co bychom se podívali tady? Tady nahoru. Jo, kde to vede, ukažte? Tady jsou nějaké zelené figurky, tady je nějaká kancelář, tyjo, normálně podívejte na to. Tady je rozbitá televize, tady je nějaká rozbitá televize. Normálně rozbitá telka, tak to jsem ještě neviděl, tady je nějaké sklo. Ale podívej, no my nejsme v Jihlově, my jsme pryč od Jihlova, podívej, tam může vězení. Ne? Tam... To jsou furt ty Jihlovské ty hory. Ne, no jako... Teď tam bydlíme, my se musíme odsaď normálně dostat, pojďme se podívat dál, kde to vede dál, tyjo, pojďte nahoru, pojďte tady. Tady to vede ještě někde výš, ale podívejte, tady jsou nějaké komnaty. A hele, tady jsme normálně. Ježíš, to je zase ten démon, já jsem se ho teda lekl, tyjo, ten je ale strašidelný, tyjo lidi, ten je ale mega moc strašidelný. Tak, rychle, zabijte ho, tak pojď, Zoďo, no, dobré. Tak, normálně lidi, já vám musím něco říct, no mé lidi, pokud nedáte na toto video like, tak se ten démon zjeví u vás doma, lidi, budete ho mít pod postelí, takže lidi, dejte tady like a nebudete mít démona pod postelí dneska večer, jo, přesně tak. No a my musíme teda zjistit, jak se osaď dostat, tak co bychom šli dál, tyjo, tady jsme někde nejma nikde, ani nevím, kde to tady bude. Tyjo, tady je nějaký parkour, no, tak to je jedno, tak jdeme se podívat třeba do nižšího patra, bo víš, už to nevede, tak jo. Tak, pojďte, Aničko, jdi první. To je zase ten démon. Tyjo, kolik jich je, nebo on je nějaký nesmrtelný. Tak rychle, musíme ho zabít znova, taková tyjo. Taková kočka, no, to má určitě 12 životů. No, to má vysak 12 životů, teď kočky mají ale 7 životů, ne? Já nevím, kolik mají kočky životu. 9? No to je jedno. Hlavně zabijte to démon. Tak a jdeme dolů. Tak kde to tady povede? Ježíš. Ježíš, tady je láva. Co teďka? Normálně to musíme asi nějaký
parkour tady přeskákat, tyjo, já nevím. Tyjo, snad to skočím teda všechno správně, tyjo, pojď nube, hlavně nespadni dolů do té lávy, tak, dolů. Tyjo, vy se to vzali nějakou zkratkou, jo? A jo, já jsem to šel zbytečně nějak dokola, já jsem si nevšiml. Tak počkej, nube, chytíš mě, když tak, když tam spadnu? Jo, chytím. Ela, hop, a, dobré, jsem tady, dobré, pohodička, tak, posvítíme. No a kde to vede tady k dole? A tady to vede nějaká dlouhá chodba, tady jsou nějaké dveře, myslíte si, že tohle už je cesta ven? Jako doufám, že jo teda. Počkat, a kde vedou ty dveře, tam je nějaká chodba, počkat, já je zkusím otevřít, tak počkat, tak. Já tu dám kartu. Nejde, ale jo. Tady počkat. Ne, to jde, otevřít. Já už jsem mi tam dala. A to je jedno, aha, no tak já nevím, kde jsi vzala, tak počkat, já to ještě zadám a takhle zavřu, tak, pěkně si jim zakroutím, tak. No a kde tu jsme, tyjo? A jo, no, jako tam něco vidím, tam něco je, podívej. No to je vězení, oh, Nube, to je škola. Teď tady už je škola před náma. Jo, tam je škola. Tak tyjo, my jsme doma. Tak co kdybychom radši šli už zpátky, tyjo? Jo, radši jo, tyjo. No radši jdeme normálně zpátky, protože to normálně jsou tady šílené věci, tak pojďte radši, pojďte. Jo. Jdeme. Já doufám, že nedostanu od mamky na holou, tyjo, že jsem jí čvajzla všechno jídlo. No doufám, že to nezjistí. No stejně jsme ho, tak ho vrátí zpátky, že jo, stejně jsme ho nejedli. Hele, no já nevím jak vy, ale já už jsem celkem unavený, protože ono už je normálně asi půlnoc lidi. Ono je normálně už 12 hodin večer a asi bych nechtěl ještě, aby si pro nás přišel nějaký jiný třeba kartunka z komiksu ve 3 ráno nebo takové věci, víte co lidi. Každopádně já si myslím, že už jsme teda doma, takže já se s váma loučím a čau Nube, čau Aničko. Dobré, Aničko. Jo, čau Aničko. OK lidi, takže pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě nezapomeňte se nechat na toto video like a pokud tady dáte aspoň 3000 like, tak my natočíme další školku Minecraftu tady společně s Klokánkem a Aničkou. No a určitě nezapomeňte na odběr, protože už se blížíme k 50 000 odběratelům, ano. Tak jo, my se uvidíme u dalšího videa, mějte se krásně a zatím čau. Čau.